Dneska mezi tím ale zabijí Moriska. To je velice důležitý frak a pozor na to, přichází tady i druhej. A prosím, že se to úvodní kolo začíná vyvíjet velice dobře, Michala. Budu se muset dát ještě pozor na prezenci právě na té CT rampě, kdy tady Kverc bude moci odchytávat nějaké ty své protihráče. Posílá tam jednu, posílá tam i tu druhou hlavu a najednou je tak Zetko společně s Oskarem ve 3v1 situaci. On tam ještě přece jenom zůstává naživu Šok, který se zatím nedostal úplně ideálně do žádného duelu, ale Oskar si z toho pistolkového kola odnáší 3 killy a to, co se Sinners nepodařilo ani v jednom pistolkovém kole proti týmu Esuba, tak zvládají hned tom prvním proti Entropic Prague. Hned vedle kotníku Kverce, ale ještě by tam také mohl přiletět Molotov. Ten možná zapálí Lekra, ale okamžitě by ho tak měl odchytovat. Ten crosshack, který tam hráči mají postavený, je skvělý a hlavně je tady pořád ještě připravený Oskar. Já jsem chvíli myslel, že to je právě Tomcase, který je vypustěný na Ninjovi, ale Oskar je tady ještě připravený jako ruční brzda, která nebude rozhodně potřeba, protože to auto, respektive ten push na Bčkový site, se zastavil sám. No, tady fungoval autohold, opravdu v tuhleto chvíli perfektně. Zajištěný site ze strany Sinners a de facto. Jak hluboko zatím je, jak daleko od svých spoluhráčů je, protože možná by Entropic chtěli spolíhat na to, že to bude safe. Po tomhle killu už to ale vypadá možná s tím savem o něco reálněji. Kverc totiž zabíjí jedno ze soupeřů, mohl by si připsat i ten druhý kill. Nakonec je to Šok, který vyhrál svůj duel Beastie, ale mezi tím zabíjí Honese. A najednou je tak Morisko v podstatě osamocený v jednávací situaci, protože já jde strašně daleko, ale Morisko to zvládá. Třemi killy. Teď házen na Bčkovém sajtu a tohle co? Na ten close range, co tady máš Šok s tou 4-1. Pokud se správně otočí, tak by z toho mohl být obrovský problém pro Entropic Prague, ale nakonec padá k zemi. Kverc a Honest tady čistí ten sajt. Ale Oskar je schoval ještě jednou, získává 3 killy a tím pádem dává rezolutní stopku jakémukoliv pokusu od ten TKčkovýho sajtu. Kverc v 1v1 a tady je Tomcase. To nebude mít vůbec jednoduchou situaci. Ale Kverc musí platit, ale on to dělal skvěle, on to nabejtil. Samozřejmě Tomcase tam šel. Mohlo být slyšet, ale i přesto si BC jsou odnáší ten kill. A teď ten split možná bude o poznání složitější, protože jsou to sice 4 hráči na shortu, ale Tomcase s BCkem stačí držet jeden jediný úhel. Už tam přichází spoluhráči na pomoc, ale ta česka je tady naprosto zřetelná. Tomcase si z toho odnáší 2 killy a posílá tak Kverce do 1v5 situace. Chtěl si tam dojít pro ten pík, ten mu Kverce ale neumožní, ale pořád. Je tam ještě prezence dalších hráčů, ale pozor, tohle byla 5v1, tohle co si Sinners nemůžou dovolit zahodit. Šok společně s Oskarem, teď budou muset hasit obrovský požár. Já ty nábuje a teďka Kverc má pouze Glocka, tak to je obrovská smůla. I pro jejich fanoušky, kterých určitě bez zesporu tady máme v chatu hodně. Stejně jako Lekr, který rozhodně není fanouškem Zetka, toho posílá k zemi. 4v4, Lekr samotný je nahitovaný, 5 HPček, který zbývají in-game leaderu této sestavy. A Tomcase je tady na close, na tom shortu. A podívej se na to, tam se nikdo nedíval, ale bohužel pro Sinners tam Tomcase nezískal nic víc, než jenom takové trošku líznutí HPček Kverce. Nezabil Lekra. Obrovská smůla pro Tomcase. Důležité kolo pro Sinners. Teď je to 4v4 situace, Lekr je tam ale na úplné minimu a Sinners by tohle potřebovali dotáhnout do vítězného konce. Šok tady posílá spraydown, ale nestačilo to. Mezitím ještě odchycen také Oskar, o kterého se postaral Aita, najednou se ta početní výhoda rozpadá, Lekr pokládá bombu na úplné minimu životu tady, pokud by to Beastie zkusil, tak by možná opravdu Lekra odchytil, ale on ho dokáže odchytit. Možná o něco později, ale teď ten crossfire, který Entropic Prague mají, je nepříjemně rozdělený. A hlavně není tam smoke, tohle je obrovský problém z pohledu vlastně defuzující strany. Musí se jednoznačně postarat o ty duely, případně tam musí přijít vlastně takový live kill. A to je přesně ten crossfire a Kverc dvě paličky, které tam posílá. Tomcase ani Beastík absolutně netušili, co se děje. Je tam Šok, který koukal pod les, ale už také opouští tuto pozici. Teď se ale hráči trochu prozradili, už to budou rozbíhat, ale podívejte se, tady nikdo neskontroloval Lekra. Ten crosshair je tady prostě připravený, ale nakonec to bude jeden jediný kill, ještě je tady připravený také Ait, ale tohle to možná Entropic nevychází úplně ideálně, protože zatím jsou to Sinners, kteří z toho odcházejí úspěšněji, ale přece jenom Entropic jsou připraveni hned v 5 hráčích v podstatě na Bčkovém sajtu, ale k čemu, když nevyhrajete aimové duely? Hones, dnešní oslavenec v 1v3 situaci, chtěl by si připsat ten úspěšný klač, připisuje si hlavu na Zetka, připisuje si hlavu na Tomcase a najednou se tak dostává do 1v1 situace, ale má úplné minimum životů, má k dispozici defuse kit, je to vynebl, ale bude to muset být headshot. No a má samozřejmě i smoke, ale tím by se prozradil a teď je samozřejmě podstatné to, aby si uchoval tu výhodu, nakonec ale ten smoke využívá, bude kolem něj pravděpodobně tančit, tady to nakonec bude stykovat. Tak tohle to byl podle mě obrovský risk vzhledem těm HPčkům, který měl k dispozici, ale možná doufal, že Oskar bude čekat právě to fejkování. Každopádně Honesovi to nevyšlo, ale ten flick, který tam poslal. No ať se zpátky, tohle je nepřímě hitování těma plamenama, který tam vlastně se rozhořili v konektoru a samozřejmě vypuzen z pozice, které byla, která mohla poskytnout nějakou lepší vizi na ten mid, ale podívej se na to, ať s Kvercem zdablovali ten hold konektoru a Kverc přesně jak si o něm mluvil, dva fragy stejně jako ať který má teďka,
právě tolik. A ty ztracení HPčka vůbec nevadí, protože z Entropic Prague z jejich pohledu čekají, zkouší rozběhnout rychle ten Bčkový site, tohle co bude jednoznačně pokus o to splitovat. A je to Marisko, který zabíjí do smoku Oskara, teď si bude muset dávat Laker právě prezenci směrem na ten site Bčkový, ale tady je prostě připravený a ta stopka je vystavená. Ajd zabíjí Tomcase a najednou je to tak na Beastíkový společně se Šokem. Ty si sice připíšou killy, ale tady ještě pořád připravený a dobře schovaný Laker. 1v4, kterou by si už Entropic o poznání lépe pohlídat měli a také. Na tom se dohru. Ajd tady, podívej se na to, Hones Laker, tady ty trady jdou jednoznačně ve prospěch Entropic Prague. Poslední naživu in-game leader Bašťa na straně Sinners. Má dostatek času, bombu k dispozici nemá, ta je dropnutá stát na nejhorším možném místě. Nejsem si úplně jistý, jestli Entropic spotnuli, myslím si, že ano. Ale Beastík nejenom, že už nemá spoluhráče, ale ztratil i 49 životů. Má se postavit třem protihráčům, to je situace, kterou by se samozřejmě asi rád tady ujmul Michal. A řekl nám krásnou pohádku o tom, jak to tady Beastík klačne a že by se tak klidně stát mohlo. Ne, tohle, co si Entropic nemůžou dovolit ztratit a také nedovolí. 16-11, dámy a pánové, končí první mapa. Po roce, co tady ta organizace existuje, jako jediný na československé scéně. Je to Ajd, který to otevírá killem na Neofraga. Tuhle větu jsem dlouho neřekl, minimálně ne v dnešním dnu, ale je to tak. Entropic Prague dostávají na Bčkový site, otevírají to. Nakonec i dalším killem na Beastíka rázem. Tak početní výhoda hned o dva hráče a teď to bude prostě dnes obrovsky složité. Je to Zetko, který zabíjí Moriska, ale potřeboval by si tam k tomu si jednou připsat ještě nějaké ty killy, ale ty zatím nepadají. Až teď padá Ajd. Nakonec se tam ale připravený ještě Kverc, ten posílá k zemi Šoka. A Zetko, ten se to sice snaží nějakým způsobem zachránit, ale náboje lítají všude, jedné do hlav soupeřů. Tím přibývajícím časem samozřejmě ztrácí na nějaký ty validitě. Šok na minu. Teď to bude nesmírně důležité, jestli získáte killy, ale Ajd byl na té spoušti o něco jistější, o něco přesnější. A získává ten velice důležité entry u toho Bčkovýho sajtu, ale tady Beastík je připravený, skvělej cross. Zetko z toho backsajtu tady páchá zkázu stejně, ale jako Morisko, který asi samozřejmě s AKčkem v ruce hodně rozumí. Bomba ale byla dropnutá, Neofrag tak má o něco větší šance dostat se přece jenom blíže tomu sajtu, zatímco Morisko pokládá bombu a Neofrag tam se si dostává a tady možná spolíhal na to, že to rovnou bude kill, to se nestalo, ale je to jedna jednička a Neofrag tady ten duel zvládá, klatši mu jdou, ať už je v Česku nebo ve Švédsku, je to úplně jedno a myslím si, že Sinners teďka jsou samozřejmě spokojení, že si Neofrag byl schopný vrátit heslo. Skvělá práce ze strany Neofraga, tohle je přesně to, co si dnes možná chybělo, taková ta firepower, někdo, kdo když je nejhůř, tak to prostě veme na sebe, připíše si ten open kill, připíše si pak závěrečný 1v2 kláč, ale viděli jste tu neuvěřitelnou chytrost. Tak několikrát jsme to mohli vidět, třeba v tom kole, myslím si, že to bylo sedmé, kdy správně otočili k Bčkovému sajtu, skvěle poholděný. A tady Hones získává entry na Bčkovém sajtu. Už jenom Šok, který teďka bude zdorovat, přichází ten jeden kill, ten druhý by mohl přijít taky, ale Šok nakonec přece jenom padá rukou Honese. Dva fragy. Pro Honzu Urválka v tomhletom kole velice, velice důležité fragy. Ale Oskar, ten je přichodí s tou webkou, získává dva killy, ten třetí už tam nepošle. Je z toho 1v2, velice, velice důležité fragy ze strany právě Oskara. Beastík na to navazuje, Ajd padá k zemi a Sinners v kole, kdy měli vlastně v rámci toho úvodního halfu opravdu nůž na krku, tak byli schopni ho dát pryč, byť za cenu nějakých krvavých chrámů na ruce. Ale podstatné je, že to kolo zvládli, protože i přesto, že to kolo vyhráli. Zachází Zetko, který tam je osamocený a bude si muset honem rychle přivolat svoje teammate na pomoc, protože teď tady přichází ten execute. Zetko získává jeden kill, přichází tam cross, skvělý flashe, Šok přidává třetí kill. A ten execute, Entropic Prague se rozpadl jako domeček z karet. Morisko s tím prezumem. On samozřejmě netuší, jestli se někdo může nacházet tam, kde zhruba se nachází Šok, anebo u generátoru. Musí si dát obrovský pozor a jít na 58 životech, ale tohle to bude nesmírně složité. Zkouší tam zase tu klasickou věž, kterou tam máme možnost sledovat, ale podívejte se, Šok to perfektně odhalil. Dokázal se postarat oba hráče, asi všude na stránkách, takže možná tohle informaci neberte úplně vážně. Co ale berte vážně, P90, kterou má k dispozici Neofrag. Jednoduchý triple kill, informace předány, tohle by měla být čistka v podání týmu Sinners a tak to také dopadne. To je přesně Neofrag, ale to je přesně to, o čem mluvila Miley na analýz desku. Prostě Neofrag se toho nebojí, jde se tam na tu rampu, ví, kde jsou ty limity, dokázal si spočítat, si samozřejmě informace o chybějící ekonomice měli, tak si koupí P90, pofarmí si tam nějaké ty killy, pofarmí si nějaké ty finance, celého Counter-Strike potřebovala. Teď ale bude potřeba také ze strany Sinners právě Zetko, protože ten je s AWPčkem připravený na Bčku, ale mezi nimi ještě odkrytává
Oscar, Aita, Hones, tak situace 1v3 sice zabíjí jednoho ze svých soupeřů, ale na toho dalšího už to bude mít strašně složité. Neví totiž, kde se Zetko nachází. Zetko to tak celé dokáže ukončit a potvrzuje jenom to, o čem jsme mluvili vlastně chvíli předtím. Šok se dostává do pozic, na které si bude muset Lekr dát pozor, ale tam přichází hned prezence tří hráčů, ale Šok společně s Beastiekem se o to dokázali postarat. Neofrag tomu přidává kill ještě na Lekra a tohle to se rozpadá se vším všudy. A už jsem si chtěl říct, že si tady připíše i Neofrag nějakou tu kudličku, ale Ait se zatím množem minimálně v téhle sérii odchytit nenechá. To ne, já myslím si, že Šok se ale nožem odchytit nechal, protože opravdu to, co on otevřel na začátku úvodní mapy, Šoku, já jsem slyšel, jsme dobrý kámoši, nechceš mi ho půjčit. Každopádně tohleto kolo vyhrajou Sinners, to bez sporu. Ale už na tom absolutně nic nezmění s těma svýma duálkama, který mimochodem taky byly součástí toho balancu zbraní. Jejich cena vlastně klesla o 100 dolarů a tím si myslím, že možná budou i maličko víc využívanější právě v těch pistolkových kolech. V konečném důsledku to je vlastně úplně irrelevantní, protože Sinners to kolo získali Neofrag opět na P90. Ale možná to ani nebude potřebovat, protože Zetko s Šokem to tady naprosto v pořádku. Nějakým způsobem dávají dohromady, ale podívej se na to, co jsem řekl. Tak rád jsme to úplně jinak. Lekr, Morisio a Kvert tady rozpoutali hotový peklo a to teďka nemluvím o tom Molotovu. Šok si bude muset mít hodně na pozoru, je tady na close, má 13 nábojů. Stále ještě ready k tomu, aby mohl někoho zabít, ale Oscar to tady skvěle kavruje, tady by měl ten úvodní kill získat. A teď už to je samozřejmě o poznání horší pro Entropic Track, kteří kdyby možná šli všichni najednou, tak ale by to vypadalo jinak, ale proč? Tohle se zahráli si na to. Jo, tak takový sneak up job a Zetko čeká, Zetko se asi rozmýšlí, jestli půjde do toho nože nebo ne. A nakonec ne, zbytečně neriskoval, dva fragy, který se připisuje. Na ten střelec týmu Sinners. A je to 1v1, i díky právě úsilí jednoho z nejzkušenějších hráčů na serveru. Ale Lekr proti Beastiekovi, souboj in-game leaderů, kterým se úplně tolik nedaří, co se týče fragů. Velice důležitý klač, tohle pokud Lekr nevyhraje, tak si tady myslím, že můžeme zahlásit s Bohem a šáteček Entropic Prague. A Beastiek, ten by mohl, a ten už si myslím, že spotnul svýho soupeře, rozhodně, pouští tam ten spray, je úspěšný. Dokázali přežít ten nůž na krku a jdou si zatím výsledkem minimálně jednoho bodu do té tabulky. Beastiek tady odchytává Lekra, Hones sice zabíjí Oscara, ale to je bomba položená na Ačkovém sajtu. Hones tady, dokonce, pardon, ještě to Neofrag, který tam Aita usmrtil Molotovem. A na všechno tak zůstává Hones XM-kou. No, nedovedu si představit úplně horší zbraň na retake. Teď jenom pozor, aby tohle si zbytečně nezahodili, protože tady ještě se nějaká ta snaha o to připsat si ten knife kill. Ale hráči prostě vědí, že Hones nemá šanci tady do toho nějakým způsobem dokráčet vítězně 16-7. A stejně tak jako v prvním zápase, ta druhá mapa v podání Sinners úplně diametrálně odlišná. No, byl to přest. Z větší části ten druhý half tam existoval pouze jenom a jediný tým. Byly to Sinners, skoro to vypadalo, jako by Entropic Prague opravdu se chystali na nějaký ten hromadný skok z mrakodrapu. K tomu nedošlo. Nicméně došlo k parádní hře na té úvodní mapě, kde si myslím, že jsme si všichni mohli vychutnat parádní CSko. A je úplně jedno, co si myslíte v chatu. O tohle prostě jde. O to sledovat podobně dobře zahraný Counter-Strike zápas.